Ještě před několika lety žila Koločova a její okolí v zakarpatské oblasti Ukrajiny převážně z turistického ruchu. Mířili sem hlavně Češi, kteří se chtěli podívat na reálné kulisy známého příběhu o loupežníku Nikolovi Šuhaji. Objevili tu přitom krásnou přírodu, vstřícné lidi a spoustu místních specialit za neuvěřitelně nízké ceny. Jenže do země postižené válkou se turisté bojí jezdit a tak cestovní ruch prakticky ustal. Jednou z mála skupin, která jsem v poslední době vyrazila, bylo asi 40 dobrovolníků, mimo jiné z Kyjova. Přijeli především pomáhat dětskému domovu ve Vilšanech, ale pro místní byli vzácnou návštěvou. My jsme momentálně po půl roku asi druhý turisti, jak vynecháme Silvester, ktorí tu prišli, pretože v momente, ako nastala vojna a vlastne v Donecku ešte naďalej prebieha, tak turisti prestali chodiť. V prípade tejto četnickej hospode je vlastne o funkčnosti samotného tohto zariadenia, pretože ako som sa rozprával včera s majiteľkou, tak vďaka návšteve zo Silvestra dokázali poplatiť všetky energie za celý rok a dneska my sme niečo, čo pomáha fungovať ďalej na budúci rok. Skupina z Moravy dorazila na Ukrajinu v době oslavy pravoslavného Nového roku. Ubytovala se v penzionu Četnická stanice, kterému místní říkají Česká stanice. Jak napovídá název, je to místo, kde bydleli čeští četníci, z nich někteří se stali oběťmi známého loupežníka. Kromě práce v dětském domově byly v programu zájezdu také pěší túry. Těch tady můžete absolvovat spoustu, méně i více náročných, a přitom se spolehnout na turistické značení, které často vybudovali Češi. Koločava totiž leží uprostřed Siněvirského národního parku. Jeho název je odvozený od nejvýše položené přírodní nádrže jezera Siněvir. Do výšky skoro 1000 metrů se můžete vydat pěšky, nebo vás tam za pár hřiven doveze koňské střežení. Následuje krátká procházka po velmi kvalitně vybudované naučné stezce, které dominují dřevěné sochy chudého Horala Vira a dívky z bohaté rodiny Sini. Legenda říká, že když její rodiče nepřáli vzájemné lásce a Vira nechali zabít, truchlila tak dlouho nad jeho hrobem, až jezero vyplakala. Po cestě zpátky se nelze nezastavit v záchranné stanici pro handicapované medvědy. V lese byste tyto huňáče určitě potkat nechtěli. Tady vás od nich odděluje bezpečný plot s elektrickým ohradníkem. Míšo. Veškerý strach z nějakej vojny alebo z občanskej vojny, akokoľvek to nazveme, je iracionálny, pretože tá je vzdialená viac ako 2000 km a v podstate ktorýmkoľvek smerom do 2000 km asi nájdeme nejaký konflikt. Ale Zakarpatská Ukrajina je veľmi priateľská, otvorená, nádherná príroda a určite si tu každý nájde svoje. Do ekonomické situace Ukrajiny zasáhla válka a s ní spojená krize. Někdejší Zakarpatská Rus, která byla částí první Československé republiky, ale nabízí mnoho zajímavostí a příjemný pobyt jak v létě, tak v zimě.